Mezi vánočními dobrotami figurují také zabíjačkové speciality, které si mohli zakoupit obyvatelé Sudic na obecní zabíjačce. My jsme si připravili zabíjačkové hody pro občany, aby jsme zpestřili ty zimní dny, ať si lidi můžou koupit konečně pravou českou zabíjačku, protože už to skoro z vesnice vymřelo takové ty zvyky. Hasičská zbrojnice se tak rozvonila s jelítky a jitrničkami. Dneska vlastně máme prodej výrobku, to znamená jitrnice, tlačenka, jelítka, nějaké maso, škvarky, sůl, polévka a takové klasické zabíjačkové výrobky. Lidé stáli dlouhé fronty na oblíbené masné výrobky. No, já jsem si koupil jitrničky sekanou a polívku jsem si vzal. Já jsem toho nakoupil moc, nechal jsem tu přes 300 korun a koupil jsem si tlačenku, jitrnice, játrový salám a takové prostě, co jako se doma potřebuje. Takové domácí speciality jsou vždycky lepší než těch supermarketech a takové ty, ta kvalita masa výrobku je někde jinde. Tak určitě to je dobrá akce, protože skutečně v obchodě ty výrobky jsou, jak se říká, někdy prošlé nebo staré a tady to je čerstvé, skutečně je to lepší. Místní si mohli pochutnat díky sboru dobrovolných hasičů. Zájem je o to obrovský, už to máme, pořádáme to třetím rokem a já si myslím, že lidi chodí stále a oblíba toto je veliká. Ze Sudic Markéta Aníková.